Dukla Jihlava ve VSM lize uniká soupeřům. Usadila se na špičce tabulky. Svůj podíl na dobrých výsledcích klubu z Vysočiny má určitě i Viktor Ujčík. Trojnásobný mistr světa, člen klubu hokejových střelců, se na pozici asistenta vyučuje trenérskému řemeslu. Kam to chce dotáhnout, má trenérské vzory a co je podle něj nejtěžší na trenérské práci? V novém vydání magazínu Hokejová pětka se podíváme i do hokejové akademie Komety Brno. V čem je výjimečná? A v našem Top Gunu bude střílet bývalý kapitán zlaté české generace Robert Reichl. Je to trošku jiný než na ledě, ale určitě to není zase tak těžký. Hokejová pětka startuje v pondělí v 21 hodin na Sport 5. Všechny díly hokejových magazínů najdete v archivu na webu Sportu 5.